Dámy a pánové, naším dalším hostem bude Filip Prožek a jeho pes Gump. Filip Prožek a Pes Gump je knížka, ale měli bychom asi vysvětlit tu genezi toho, že vlastně to vzniká z té péče o opuštěný psy zejména. Mm-hmm. Ta knížka, že vzniká z péče o opuštěný psy. Ne, to já se ptám. Jo. Tak nebo z té iniciativy vlastně, který se věnujete, ne? Ano, přesně tak. Tak vlastně já jsem součástí organizace Se psem mě baví svět. Se psem mě baví svět. Se psem, jo. A knížka je vlastně takovým naším produktem, projektem vlastně velkým, který jsme zrealizovali a vlastně chtěli jsme tím ukázat na spoustu věcí kolem zvířat. Který souvisejí právě s tou péčí o ty opuštěný zvířata nebo odložený a tak dále. A kde je Gump? Gump je v zákulisí, čeká, až ho zavoláte. No tak, Gumpe! Přivedou Gumpa a tady jde Gump. Dobrý den. Tak, ale já jsem se někde dočetl, že on vlastně původně nebyl jako předlohou, on se stal dodatečně, až když se to psalo, ne? Takový. Přesně tak, já jsem vlastně tu knížku měl zhruba ve třetině hotovou a Veronika Hajková, která je se mnou v té organizaci, tak mi poslala fotku tohohle zachráněného pejska, který byl... Já jsem se teď bál, aby... Aby neskočil. Ne, aby Tomáše nekous do ruky, ale on už stejně nehraje, takže se... to je jedno. Nevadí vám to. Ne, kdybych hrál, tak bych se bál, ale... Ne. No a vlastně Veronika mi poslala fotku tohohle Gumpa, který byl odebraný ze špatných podmínek a já jsem si v tu chvíli uvědomil, že je to ten, o kterém jsem celou dobu psal. Vlastně on ho vystě... Ten šátek má, jako to má stylizaci, to, nebo to je nastydlej? Přes... ne, to je jako, aby byl podobný. Ano, to je tady právě kvůli tomu. Tý knižce. My tady máme k tomu nějaký fotografie, že jo? Ale měli bychom říct ještě, že vy... Jo, tak tohle je tým celý, který na tom spolupracoval, jo? Vlastně v rámci té knížky tak vznikla i písnička. A písnička, ano. Protože to nevzdám, kterou napsala Olga Lounová, klip k tomu režíroval František Brabec. Ale ten celý koncept, vlastně z čeho to vyplývá, je péče o ty zvířata, který... Ano, tak ta knížka jsme chtěli, aby ukázala na spoustu věcí v rámci vlastně boje proti týrání pejsků. No, a například teda... Tak na... No. Vy dojíždíte do nějakého domova těch pejsků nebo do nějaké stanice? My združujeme spousta těch útulků i těch organizací, které se jmenují dočasné péče, kde vlastně jsou ty pejsci, které jsou tam socializovaný z nějakých špatných podmínek. Takže... Buď někde zůstanou opuštěný nebo... Nebo jsou někde odebraný. Nebo prostě odebraný. Mhm. A tady Gump? Tak Gump byl odebraný ze špatných podmínek. Aha. Takže... Teď už je v dobrých podmínkách. To znamená, odebraný někde byl u někoho, kdo se o něj nestaral dobře. Přesně tak, ano. A jak vy se to dozvíte, jako ten spolek, že to někdo ohlásí? Tak za prvé těch možností je několik. Za prvé je to na ohlášení, za další je, že to řeší už třeba policie nebo veterinární správa, tak těch věcí je spousta. A vy děláte jenom pejsky? Ne, ta organizace... pejsky děláme ve větší míře, v 90%, ale zachraňovali jsme i kočky nebo koně. A prosím vás, teď budou Vánoce. Ano. A já nevím, jak je to dneska. Dřív bylo, že říkali, že po Vánocích je hodně těch psů opuštěných, protože je dostanou děti jako dárky nebo rodiny a pak se zjistí, že to není tak jednoduchý nebo že s tím je problém. Jak je to dneska? Já si myslím, že takový to, co se říkalo dřív, že po Vánocích je strašně těch štěňat jako dárky, tak já si myslím, že už to jako takový ty obrovský jako vlny nejsou. Nejsou? Myslím si, že... Pokud se člověk rozhodne dát psa jako dárek, což je jako velká hloupost,
tak víceméně to je takový jako ve vlnách, že nemám pocit, že po Vánocích by ty útulky jako praškaly ve Že by to přibylo, jo. Spíš je to tak, že samozřejmě blížící se zimou je to takový jako horší, že prostě ty pejsci v těch útulcích častěji skončí, protože vlastně jsou častěji odebíraný kvůli té zimě a takhle. A jaký je ten vývoj? Jako přibývá jich, nebo je to stejně, nebo ubývá? Tak já si myslím, že ta situace se strašně lepší. Jo. Já jsem vlastně, už je to třeba 20 let, co se kolem toho pohybuju. A dřív víceméně ty útulky čekaly jenom na to, až vlastně ten člověk do toho útulku přijde. Dneska vlastně tím, jak jsou sociální sítě, tak ty útulky a organizace hlavně komunikují tímhle způsobem. Takže vlastně tím to těm psům extrémně pomohlo, respektive zvířatům obecně. No ale tak máte tam taky nějaký zvíře, s kterým jsou problémy někdy, ne? Tak těch je většina, no. Jo. Nebo jako hodně. Hodně jsou agresivní, nebo jsou nedůvěřiví. Přesně tak, no. No, a co s nima děláte? No tak musí si ho vzít, adoptovat už chovatel nebo člověk, který s ním má zkušenosti. No dobře, no tak to není jen to, až si přece nevezmu domů zuřivýho psa, jako který na mě bude útočit. No tak takový pejsci většinou, buď to s nima někdo opravdu zkusí, že vlastně ten pes v podstatě není zlej, jenom má nějaký problém, tak vy se rozhodnete s ním ten jeho problém vlastně jako vyřešit. Já jsem takovýho poznal na filmování, ten byl hodnej, brčel jenom, když já jsem přišel do pokoje. No, tak ale jako bylo vidět, že se chystá k něčemu velkým. A měl problém jenom s váma nebo jenom se mnou, no. No, tak to byl váš problém. No, my jsme to řešili jako jeho problém. Protože on musel spokoje nakonec. Jasně. Jako taky on neměl na to, jak zaplatit a tak dále, že jo. Ne, ale tak dobře, když je ten pes třeba agresivní, no tak se musí umout někdo, kdo to s tím psem umí. Samozřejmě, proto vlastně většina těch útulků a těch organizací, když dělá popis toho pejska, tak tam napíše 100% pravdu o tom psovi. No. Aby se pak nestalo to, že samozřejmě vy napíšete něco, co se bude líbit, uděláte z agresivního rottweilera jako mírumilovného pejska a pak si ho vezmou lidi třeba s malým dítětem. Tak to samozřejmě nejde, musíte napsat 100% pravdu. No a tady v Praze třeba, kolik je tam tak psů tady v těch stanicích? Tak to jsou stovky, tisíce stovky. Možná, no. Tak Praha má největší ten trojský útulek, že jo, no. Prostě, tak tam já nevím, kolik může být pejsků, ale myslím si, že je to víc než třeba 150-200 psů, kteří se teda hodně točej. Jak točej? No, že se hodně často adoptujou a přibydou nový zase. Jo, takhle, že se to ani. Prosím vás, a pak bylo, to jsem tak jenom zběžně zahlíd, já se v tom nevyznám, ty problémy s těma množírnama. Co to jako je? To dělají lidi množírnu, jako aby měli štěňata na prodej, nebo co? No, to je normální fabrika na štěňata. Jo, jako mají teda samce, samici a chtějí, aby jim dělali štěňata, oni je prodávají. No, většinou je hodně těch samic. A ty samci jsou tam jenom na to, aby ty štěňata jako vyrobili. Aha, a oni prodávají ty štěňata a to jim jaksi přináší nějaký... To tím se živí ty lidi. Tím se živí. Mm. No, ale oni to dělají nějakým nehorázným způsobem, ne? No, oni to dělají takovým způsobem, že vlastně ty psy jsou ve větší míře jsou někde zavřený. Aha. A vlastně jako tak bytě, jako to, klidně, jo. No ne, vlastně já jsem zažil množírny, které byly jako, že na ten první pohled to byl krásný baráček s kytičkama ve oknech a na dvorku, kde bylo dřív prase, tak tam byly ty psy, které tam byly v těch kůrníkárnách nebo v těch králíkárnách teda. Aha. A ty tam byly zavřený. No dobře, ale oni jsou tam zavřený, ty prodávají ty štěňata, ale tak to lidi přece vidějí v okolí, ne? Že tam, když je tam hodně psů. No já si právě, no tak vy, když si to štěňátko objednáte, no. Tak ten člověk vám nikdy tu maminku neukáže, nebo respektive nikdy nevíte ty podmínky, kde ty rodiče žijou. Ale pravdou je to, a na to se snažíme tímhle tím projektem taky ukázat, že vlastně je mezi náma strašně velká zbabělost těch lidí kolem. Že vlastně my, když jsme odebírali někde nějakého jako opravdu hodně špatně psa, s kterým bylo hodně špatně zacházeno, anebo byla tam množírna, tak to ty lidi, ty sousedi nebo lidi v okolí to věděli. Mm-hmm. Takže vlastně se snažíme upozornit, aby lidi nebyli zbabělí, aby ten problém, který třeba myslí, že se jich netýká, tak aby vlastně
Já vím, ale bude na to nějaký zákon novej nebo něco. Teďko je nějaká novela, že jo, která chodí do nějakých, já myslím, že už je nějaký třetí čtení, že si myslím, aby že... Aby to bylo jako přísnější. Aby to bylo přísnější a kde je ten termín tý množírny už nějak stanovený tím zákonem. No a tady v té knižce koukám, že kromě teda popisu těch příběhů jako... Tak tady jsou ještě nějaké vysvětlení pro jako chovatele? Ne. No tady, že granule třeba. No Marce. Tak ta knížka to je vlastně smyšlená taková jako cesta tohohle z toho Gampa, která je ale inspirovaná reálnýma příběhama, reálnej knihy. Tady je granule, co to je? To je granule, tak Gamp si vlastně v té knížce ty lidi, který potká, no. Tak si pojmenuje. A granule je vlastně jo, jméno si... toho člověka. Aha. On si pojmenovává tak, jako, jak mu ty lidi o něj. Jo, takhle. Takže granule je paní myslel... Sutulku, která voní jako granule. Aha. Tohle jsou fotky vlastně teda psů, který už byli adoptovaný. A tohle zrovna nebyl pes, to byla paní Pulmanová. Tohle byla paní Pulmanová? Ne, vy jste to přeskočil. Paní Pulmanová... Tady je napsáno... Foto Petr Hřicko. A myslel, to je Petr Hřicko. Já myslel, že už se vám to tak slilo, že už jako jste to přestali rozlišovat. No tady Tulio. No paní Pulmanová tady není. Paní byla, Pulmanová je tady vedle nějakého psa, no. Přesně tak. No a tak já koukám na ty zvířata, ne na paní tu. Ale ona vypadá dobře. Jo, to je hezká, no. No. No, ale dobře, oni během roku si to odeberou, no, ale vy musíte schánět pořád nový a nový lidi, aby si vzali nový a nový. Na ty dočasky myslíte? Dočasky. To jsou ta, zrovna třeba Dita Pulmanová, tak to je zakladatelka organizace, která se jmenuje Dočasky Dede, což je vlastně asi největší síť těchto z těch dočaskářů. A dočaskářů znamená dočasný. To je ten člověk, který si toho pejska vezme jako na tu chvíli, než ho třeba socializuje nebo ho nějak jako uzdraví na těle a na duši. No. A vlastně připraví ho pro to jeho dalšího majitele. Dalšího majitele, který si ho vezme už v tom dobrým stavu. Ano. Jo, takhle. Aha, já jsem právě myslel, že si ho vezme dočasně jenom. No, to si ho vezme. A zase ho vrátí. Ne, ale on si... ho jako dá do pořádku. Ano, přesně. Aha. A většinou ten člověk má třeba i další psy, takže vlastně nezachraňuje toho pejska nejenom ten člověk, ale zachraňuje ho i ty psy. A to není legrace, ono to někdy stojí hodně peněz, léčení psa. To je pravda. Že jo? Taky vlastně i tahle ta knížka už spousta peněz vydělala. Myslím si, že něco kolem milionu, takže vlastně my ty peníze postupně budeme pouštět právě do těchhle z těch... příběhu dalších psů, který vlastně potřebují třeba hodně drahou operaci nebo tak. No a tak za to vám budiš čest a vděk od nás. Děkujeme. Děkuju. Filip Rožek a Pes Gáp. Aničko, a teď nadešla chvíle, že bych vás poprosil, jestli byste nám teda zaspívala. Ráda. Jo? Anna Julie Slováčková nám zaspívá svoji písničku. Chodíme po špičkách kolem sebe. Večeře při svíčkách vidím tebe, tvoje oči, rty i hlas, přemítám si sem na pospas těmhle chvílím. Vůně tvých hlasů se ukládá do polštářů a do prázdna, tam, kde se mi to líbí. Co právě myslím, když moje ruce po tvé hrudi stoupají. Vím, chcem být nezávislý, ale moje srdce už je dávno spoutaný. Co chci slyšet, to mi říkáš, ale i těm druhým. Letmo se mě dotýkáš, až sama nevím, jestli to, co v očích máš, nepředstíráš či nevnímáš.
víš, co sám sobě nosíš. Máš z toho strach, to mám i já, ale vím, že se říká, nepoznáš, co neskusíš. Víš, na co právě myslím, když moje ruce po tvé hrudi stojí.